Dobrý den, jsem Petr Sýs a budu vám číst ze své obrázkové knihy Komodo, kterou vydalo nakladatelství Labyrint v Praze. Komodo. Komodo, Petr Sýs, předmluva a první obrázek. Na školních fotografiích mě poznáte jednoduše podle trička s drakem. Vždycky jsem zbožňoval draky, co si pamatuji. Moji rodiče se jednou rozhodli, že mě tedy vezmou do Indonésie. Na ostrově Komodo totiž žijí opravdoví draci. V letadle jsem si znovu přečetl svoji starou knížku o komodských dracích. Měl jsem přesnou představu, jaké to bude. Přistáli jsme na Bali a prohlédli si několik památek. Další den jsme se nalodili a vypluli směr Komodo. Představoval jsem si to úplně jinak. Bylo tam tolik lidí, co čekali na dračí show, že jsem vůbec nic neviděl. Řekl jsem rodičům, že budu za chvíli zpátky. Náhle jsem uslyšel řev. Drak. A pak byl pryč. A nebo ne? Moje rodiče ostrov Komodo zklamal. Já měl ale pocit, že to bylo nejlepší místo, kde jsem do té doby byl. Konec. Konec zvonec. Komodo, zavírám knihu. Naschledanou.